Ahoj, tady Míša a Martin z Bumerangu. Hlásíme se s posledním dílem letošního roku. Budeme si s vámi povídat o obsahovém marketingu a dneska na téma jednorázové firemní publikace a knížky. Firemní média. To nejsou jenom magazíny, noviny nebo blogy, které vycházejí pravidelně každý měsíc, týden nebo kvartál. Patří se mi publikace jednorázové, jako jsou ročenky, výroční zprávy, knížky nebo kroniky. A náš dnešní host, grafický designér Jakub Kaše, jich má na kontě desítky. Možná znáte třeba kroniku Stolec Škoda Auto, nebo knížku Neboj, neboj, ale i třeba knihu o etiketě od Ladislava Špačka. Všechny tyhle knížky nesou rukopis Jakuba Kašeho. Ahoj. Ahoj, Jakube. Ahoj. Můžeš nám na začátek říct a prozradit, kterou z těch knížek, kterou jsi vyrobil, máš nejradši nebo považuješ za nejoriginálnější? Já to asi říct takhle nemůžu. Samozřejmě každá ta knížka pro každého klienta má něco do sebe. A jak když dělám třeba dětské knížky, tak samozřejmě jsou v tom jiné emoce, než když jsem dělal třeba katalog k výstavě v Umělecko-průmyslovém muzeu, tak v obou věcí si vážím, ale nemohl bych říct, co je pro mě důležitější. Každá ta práce má něco jiného. Že jo? Tak třeba když děláte pro ty děti, tak je v tom humor a je to takový milý. A když se dělá pro Umělecko-průmyslové muzeum, tak je to samozřejmě obohacující. Člověk se dozví spoustu věcí. Jo? Takže asi bych mohl říct, že mám některý radši a některý míň, ale asi bych to tady nechtěl rozvádět. Všechny jsou podle mě důležitý. Všechny jsou tvoje děti. Všechny jsou moje děti, tak. Teda aspoň na ty, který si vzpomenu. Ty, na který si nespomenu, tak ty samozřejmě jsem vytěsnil. A... Je mi to jasný, jako správný otec. Hele, řekni mi, jaký typy jednorázových publikací nebo jednorázových médií děláš nebo si dělal v minulosti? Vím o kronikách, to vím. Kroniky jsou vlastně knížky pro firmy, které v nich popisují svoji historii. Potom další věc, dělám knížky pro děti s mým kamarádem Lukášem Urbánkem a s kamarádkou Miladou Reskovou. Jsme taková trojka, už máme za sebou asi 15 knížek dohromady dětských. Dále už zmínil Láďa Špaček, že jo, tak tam jsem u něj pro něj udělal asi 5 knížek etikety vlastně. A Umělecko-průmyslové muzeum, to bylo zajímavý. Pak jsem dělal různou beletrii pro různý nakladatelství teda respektive. A další věc jsou teda samozřejmě ty firemní, no, tak tam asi jsou nejdůležitější výroční zprávy, který tak před takovými 15-20 rokama jsme je dělali víc, teď už jich je míň, ale občas se nějaká objeví, například pro tu Škodovku, že jo, tak to je zajímavý. Kubo, dá se udělat ta výroční zpráva nějak originálně, nebo to je prostě jako přes kopírák vždycky to samý? Tak výroční zpráva je od státu, že ho daná příkazem. Oni mají povinnost, aby akcionáři zřejmě věděli, co se tam děje. A samozřejmě je na tom klientovi, do jaké míry pustí peníze a do jaké míry pustí grafika s tou fantazí. No. Takže samozřejmě výroční zpráva může být úplně perfektní, anebo může být nudná. Ale je to na tom klientovi tohleto. Dělal jsi nějakou, která byla opravdu z nějakého uměleckého nebo grafického hlediska výrazná? Kde tě ten klient pustil vlastně dál, než jenom, aby si zarovnal tabulky a texty? Myslím, že ano. Myslím, že to byla ta, co jsme dělali s Honzou Trnkou v Bumerangu pro Českou poštu. To si pamatuju, fotili se pošťáci. Fotili se pošťáci, nebo vůbec vlastně lidi z pošty, a nebyli to, myslím, že jenom z pošťáci, už to úplně nevybavuju, ale byly to takové expresivní fotky, vlastně, které byly jako dobarvený, přesto šly takový přechody a to si myslím, že bylo hodně výrazný a hodně jsme se divili, že to tenkrát ta Česká pošta vzala. Takže tam byl ještě nějaký jiný obsah, než jenom ty tabulky a byly tam portréty těch jednotlivých zaměstnanců? Nebo... To je většinou, no, tak ta výroční zpráva, samozřejmě tam je povinná ta zadní část, kde jsou ty finanční výsledky, tak toto je část tabulek a předtím je ta takzvaná prezentační část, která je teda taky povinná, ale už je na té firmě, jak to zpracuje. To znamená, že ona tam musí dostat nějaký povinný údaje, ale jestli k tomu ještě přidá nějaký příběh, nebo většinou se to doplňuje nějakou zajímavou grafikou, fotografiema, jo, a tady vlastně byl ten příběh, vlastně byli ty jednotliví lidi, kde tam byly i citace jejich a to, jo. Ty jsi v poslední době dělal 2 kroniky, Stolec Škodovky, která dokonce dostala Red Dot Design Award. Tam to bylo trošku jinak, že jo? Red Dot Award, to ocenění dostala Škodovka asi za 3 věci.
dohromady. A Kronika byla jedna z těch věcí. Byla jedna z těch věcí. To byl nějaký marketingový soubor materiálu. Tak, no. Ale dělal z těch 100 let čeština, angličtina, vím, že se to dokonce i vyprodalo na e-shopu. Čeština, angličtina, němčina. Aha. A teď si dodělal 50 let metrostavu. Řekni mi, liší se nějak práce na Kronice v tom smyslu shromažďování těch podkladů, práce s fotkama a tak dále, než třeba na knížce nebo katalogu? Je to tak pracnější, méně pracný? Já vím, že vždycky děláte dlouho. Vím, že vždycky jako ta práce je na půl roku, na rok skoro. No, v podstatě tam asi je důležitý ten proces, jak to vzniká. No. Tak já myslím, že to je třeba něco podobného, jako byla ta práce pro to Umpru muzeum, kde vlastně to byl jako katalog k výstavě o módě 70. let. A jde o to, že ten grafik samozřejmě se podílí na výběru, ale už dostane podklady, už dostane nějaký penzum podkladů a s tím klientem je vybírá. Že jo? Čili samozřejmě ta práce je složitá, protože samozřejmě ty obrázky musí být jednak vypovídající hodnotu, jednak estetickou, jednak k sobě musí pasovat třeba na té 2 stránce. A je to samozřejmě taky odvislý, kolik těch fotek je v tom zadání. Jo? A jaký je vlastně poměr mezi těma donanýma fotkama a těma vybranýma do té knihy. Aha. A může to být třeba jako v takové krizi, že je to třeba 10%, že opravdu jako vytřídíš, jako, nebo 50% fotek vytřídíš pryč a použiješ jenom Myslím, že to může být i třeba 5%. Jo, OK. Mě by ještě zajímalo, jak vlastně jak volnou ruku máš, když tvoříš takhle pro nějakou firmu tu knížku, kroniku nebo výroční zprávu, co se týče toho designu, anebo jestli se třeba musíš striktně držet nějakého manuálu a nemáš tam takový prostor na nějakou vlastní kreativitu nebo přínos do té věci. No tak samozřejmě, že pokud se jedná o ty firemní média, tak tam by člověk měl dodržovat nějakým způsobem ten manuál, ale to neznamená, že se ho musí slepě držet. Přece jenom je to jednorázová publikace a myslím si, že by to nemělo vypadat jako dopisní papíry ani jako reklamní produkty té firmy. To znamená, že určitá volnost tam je a samozřejmě záleží na dohodě s tím klientem. Většinou výroční zprávy jsme se nikdy nesnažili dělat podle manuálu, protože ono možná se od toho trošku upustilo, ale vždycky to bylo tak, že ta výroční zpráva byla taková výkladní skříň vlastně a ty firmy se chtěly blejsknout, to znamená chtěly něco výtvarného a tam už ten manuál nevyhovoval. Jo? Je to vždycky na té firmě, kam vám dovolí jít. To znamená to teda, že spíš než na manuál koukáš na DNA té firmy, to znamená koukáš na ty elementy grafické, na barvy, na to tvarosloví a to parafrázuješ? Ono samozřejmě, když to manuálu je něco, co se dá použít a je to prostě dobrý, tak proč se toho nedržet? Pokud má manuál skvělý barvy a dobrý písmo, tak se dá i ty prvky použít. Ale samozřejmě někdy to není, tak se člověk snaží to udělat po svém, aby to bylo hezký. Jo. Každý grafik, myslím si, že mezi grafikama nebo mezi všema kumštířema je takový to, že na tu práci druhých se dívá trošičku kriticky. Dostal jsi někdy do rukou manuál od jiného grafika o nějaký firmy, kde si řekl, hele, to je fakt skvěle udělaný manuál grafický, tohle vlastně chci použít? V minulosti něco, co ti utkvělo v paměti? Já myslím, že to je obecně s těma pracema, ale tak člověk většinou sleduje ty lidi, který obdivuje, že když se asi těch vlastně špatných věcí tady vzniká spoustu a nemá cenu se jim zabývat. Jo? Čili vlastně je to spíš o tom, že obdivují ty ostatní lidi, než že bych na tom hledal nějaký chyby. Chyba se stane vždycky. To jsou prostě jako detaily a nevíš, co je za tou chybou, jestli to udělá ta firma. Víš z naší práce, jak to, občas by nás mohl někdo osočit z chyby, ale přitom my za to nemůžeme, protože třeba takový bylo zadání, nebo na tom trval klient a takové věci. Jak to potom řešíš, když třeba ten klient má na to jiný názor třeba vkusu? Se mu to, nějaká věc se mu líbí, nějaká věc se mu třeba nelíbí, dochází často k nějakým konfliktům nebo srážce názorů grafika a klienta a jeho představy. Jako přesvědčuješ? Co používáš za zbraně? Já bych to jako neviděl jako válku. Ono se to bere hodně jako válka, ale si myslím, že vlastně ten klient je hlavní, je to jeho. A ten grafik je o to, aby to udělal dobře. Pokud chce klient úplnou blbost, tak se mu to snažíme rozmluvit, ale myslím si, že to je o tom toho klienta poslouchat a zjistit, co chce. Tak třeba u mých zakázek, který já mám soukromně mimo Bumerang, tak si je samozřejmě organizuju sám.
A málo kdy se mi stane, že by prostě klient řekne. Jo, ani si nepamatuju, kdy to jako bylo. Jo. Vždycky je to o tom, že se s ním dohodneme a pak se ukáže třeba víc verzí a sedne se to, nebo on na to řekne svůj názor a já mu rovnou odpovím, proč si myslím, že jsem to udělal takhle a v nejhorším dojdeme k nějakému kompromisu, který nebolí ani jednu stranu. Jo. Jak jsi mluvil o tom, že je potřeba se dívat na ty věci, které jsou dobrý, které si ti líbí a inspirují tě na trhu, můžeš říct nějaký příklad, třeba nějaký firmy, pro kterou nepracujeme? Nebo pro kterou si nedělal a myslíš, že to dělají opravdu dobře? Třeba nějaký jednorázový publikace, výroční zprávy? Teď asi bych musel hodně vzpomínat a nechce se mi vůbec to. A myslím, že toho vzniká u nás hodně. Hodně často překvapí nový malý firmy, že jo, který si to nechají udělat. Těch věcí dobrých už je tady jako hodně, takže asi teď nebudu říkat nic, nebo sorry. Nevadí. Co se v grafickém designu publikací může pokazit? Co jsou nějaký třeba 2-3 kritické body, který, když tu práci děláš, příprava těch podkladů, samotné zadání té věci, nebo zdlouhavý korektury, nebo moc lidí v rozhodovacím procesu. Co je jako to, co ti tu práci spíš komplikuje, než naopak? To je hodně složitá otázka, protože vlastně ten proces je komplexní od začátku až do konce a vlastně jakýkoliv narušení, to znamená, všechny ty věci, které jsi vyjmenoval, můžou být nebezpečný. Že jo? A je něco, co nemáš rád? Co vysloveně ti vadí? Kromě teda toho, že na tebe vyskakují okna Teamsu, když pracuješ. Vlastně já za ty léta asi jsem nějak smířený, že jako hlavně už málo kdy mě něco jako překvapí, že už člověk zažil úplně všechno, že jo, tak je na spoustu věcí připravených a myslím si, že to je i o tom, že na začátku člověk ví, tuší, co od toho klienta může očekávat, tak se na to připraví. No. Řekni mi, jako grafik pracuješ radši ve velkých blocích práce nebo dnů, to znamená, že věnuješ se v hluboce té práci třeba celý týden nebo 14 dnů, nebo radši třeba si tu práci dávkuješ, takže si od té věci odpočineš, uděláš něco jiného, se k ní vrátíš. Co je to tvoje osobní workflow? Já řeknu jednoduše, já nevím, protože se mi nikdy nepovedlo pracovat na něčem týden v jednom kuse. Takže já bych strašně chtěl třeba se zavřít a vymýšlet, já nevím, katalog nebo logo, nebo identitu firmní. A do toho jsou další 3 věci, které musíš odbavit. No právě, jo. Takže asi nejlepší věc je ta věnovat tomu větší časový úseky s přestávkama, aby člověk měl ten odstup. Aby si třeba po týdnu přišel a říkal si, aha, tady to možná bude takhle, protože samozřejmě můžeš mít 3 možnosti, které si vytvořil a teď vlastně do toho koukáš už jako 3 dny a nevíš. Jak se třeba koukáš potom na ty práce, které se dělal už hodně v minulosti? Je to třeba podobný jako, já nevím, u autorů, který si říkají, ježišmarja, jak jsem mohl něco někdy takového udělat? A nebo jsi spokojený s tím i po letech třeba, nebo po x měsících? To je různý. Tak nemůžu říct, že bych s něčím byl vyloženě jako úplně nespokojený. Určitě bych, jako, kdybych na tom, nemluvím o předělávání, ale kdybych na tom kšeftu začal dělat znova, tak ho určitě udělám jinak. To je přirozený. Ale některé věci mě naopak překvapí, že třeba teď jsem zrovna našel nějaké staré věci, které jsem dělal před 10 rokama a překvapily mě, jak jsou vlastně, jako, že se mi furt líbí. No. Takže kus od kusu. Ale nepřiznávám to samozřejmě. No tak to je základ. Řekni mi, dostáváš se někdy ke zpětné vazbě jakožto grafik, protože myslím, že v tom našem agenturním životě, pokud přijde zpětná vazba, tak dost často přijde spíš tomu account manažerovi, tak jak jsme tady měli Bobinu, ten slyší od klienta, je to dobře, je to špatně. A dost často k těm lidem, kteří to opravdu dělají, nebo víc dělají to řemeslo, jako jsou třeba editoři, nebo grafici, nebo produkční, tak tu zpětnou vazbu vlastně od toho klienta neslyšej. Dostáváš ji nějak, pochválil tě někdy někdo, potkal tě někdo na ulici a řekl, hele, vaše knížka se mi hrozně líbí, protože ty grafici jsou trošku v pozadí, veď? Tak u těch dětských knížek je to jiný, protože jsme vlastně tvůrčí trio a já jsem vlastně spoluautor těch knížek, tak tam máš přímější za ty knížky nás všichni chválej. A v agentuře, v agenturním životě? V agentuře občas ano, občas se to stane. Ty práce, které dělám pro sebe
A to jsou vlastně práce, které mají velký rozpětí, protože kdybych dělal jenom vlastně ty věci, co dělám pro Boomerang, tak bych ustrnul a nevymyslel bych už nic, protože tam to je furt dokola. Tak vlastně, když dělám pro ty klienty, který mám už stálý třeba 10-15 let, tak ty mě chválí furt. Vždycky jako mi poděkuju a to řeknu, že to je super. Já vím, že děláš hezkou práci pro Kotěru, myslím. Pro Šatého Kotěra dělám vlastně nějaký design i pro to jejich vlastně Fat Brothers, což je lahůdkářská značka, nebo respektive prodávají potraviny. A pro ně už taky s nima dlouho spolupracuju. To je taková tak tam to poděkování v naturálích existuje. Tam to poděkování v naturálích existuje. Tak. To ti můžu i jako říct i já, že se mi to líbí jako klient toho klienta, že jo? Protože, jako zákazník toho klienta si vlastně nakupuješ. Protože to je taky druhá věc, že vlastně my, a to se asi týká nás všech, co děláme v agentuře, tak jako maximálně dostaneme zpětnou vazbu od našeho klienta, ale už ne vlastně od těch koncových konzumentů nebo čtenářů, posluchačů toho obsahu. Málo kdy. Určitě je to práce dostat se z té bubliny agenturní, která je jenom mezi klientem a agenturou, ale dostat se mezi ty obyčejný lidi. Dokonce o tom vyšel velký článek teď od někoho. Gambrinus snad uváděl na svý případový studii, jak zapomněl na ty skutečný lidi a začala jim jít prodeje dolů. Měli super reklamy, všichni byli spokojení, agentury a všechno bylo spokojený, ale jako zákazníci vůbec nechápali, o čem ta věc je. Já si myslím, že jsou třeba v tomhle u těch periodik dobrý ty, pokud jsou to interní, tak ty průzkumy, že jo, který ukážou hodně. My jsme třeba měli od jednoho časopisu průzkum, který vlastně nás potěšil, jak byl, ale vlastně se z toho člověk dozví, co ty lidi chtějí, co nechtějí, jak jim to naplnit. No. My jsme se vlastně točili jenom kolem těch jednorázových publikací, ale měli bychom i dodat, že Kuba je autorem i našich časopisů. Ne všech teda. Ale i takových vlajkových lodí, jako třeba Volkswagen magazín, pokud se nepletu. Volkswagen magazín určitě, Barlife, myslím si velká krásná věc, Škodovka, Škoda Mobil. Každý měsíc 28 000 kusů pro všechny škodováky a tak dále. Co děláš radši, ty jednorázové publikace nebo něco, co vychází kontinuálně a můžeš to třeba mírně ladit, každý to číslo a posouvat to někam furt dál, kde se ti to líbí? No, na to posouvání moc času není, musím říct. A je to spíš takový, že ty periodika už jsem na ně zvyklý a vlastně si k ním člověk udělá nějaký vztah, tak mě to vlastně baví a je to takový oddych. Jo, že vlastně si člověk sedne a zná ten design, tak to tam dělá, vybírá fotky a samozřejmě ta práce na těch jednorázových, tak chce větší úsilí, větší soustředění, že jo. Tam, a hlavně to chce překonat ten první, tam je takový zlom, že vlastně se člověkovi do toho furt jako nechce a teď jako si říká, to jako vůbec žádný nápad v hlavě, že jo, a tak u toho sedí třeba jako den a půl nebo dva a pak najednou přijde to, nějaký jeden nápad nebo něco, prostě to stačí vidět hezký písmo a od té doby už to jede, jo. Takže vlastně tam je vždycky nejhorší se do toho pustit. A jakmile už se do toho člověk pustí a zažere, tak už je to pak jako dobrý, no. Takže samozřejmě je to zábavnější dělat jednorázové věci, vymýšlet něco, protože to je o tom vymýšlení, tady to je už jenom o udržování stavu, jako, nebo o evoluci. Když neděláš redesign úplně. Když neděláme design. Vy jste získali letos i nějaké ceny za redesign Škoda magazínu, váš tým. A mě vlastně napadla jedna otázka k tomu, jak často by měly ty firmy přistupovat k redesignu svých firmních magazínů a proč? Tak těch důvodů je asi hodně, jak často úplně přesně nevím. Myslím, že to je závislý na tom, jak je udělaný ten design, jak splňuje ty požadavky té firmy. Myslím si, že redesign je dobré dělat jednou za čas kvůli nějakému grafickému vyznění, ale myslím si, že to nemusí být zase tak často. Myslím si, že nemusí dělat firma redesign jednou za 2 roky. Jo. Ale je to, myslím, že to je zase kus odkusu. Jo. Když prostě firma zjistí, že chce komunikovat něco jiného nebo v jiném objemu, tak by měla k tomu přistoupit. A vždycky bych s tím měl jít i ten redesign, protože samozřejmě změna formátu, změna počtu článků, změna rozsahu, vždycky, když se udělá na starý design, tak je z toho pak paskvil. Že?
Ty vlastně s Alešem Duroněm, naším kolegou, kterýho jsme taky měli v podcastu na téma DTP, tak děláte mnoho let Metrostav noviny. 15 let, něco takového, možná víc, 18 let. A ty, pokud se nemýlím, tak oni se nezměnili za tu dobu, viď? Tam vlastně grafický design dělal Tomáš Machek a je to 15, 20, jako hodně, že jo. A vlastně on to dělal původně a nejdřív nám dělal supervizi on a potom jsem vlastně začal dělat Alešovi supervizi já, takže vlastně já na těch novinách tolik nepracuji, jenom prostě Aleš vždycky po mně chce, abych mu to zkouknul, tak já mu to zkouknu, jestli tam někde se mi něco nezdá, tak třeba opravíme většinou se nemusí nic opravovat, to ne to stavebnice. My spolu děláme 20 let v Boomerangu a mně vždycky přišlo, že u tebe byla jedna unikátní vlastnost a to je, že se hodně zajímalo o produkci té věci. Že si hodně chtěl vidět, jaký bude papír, jaký bude formát. Hodně se bavil s naším produkčním Pavlem Matuškou o tom, jak celá ta věc vlastně bude vypadat. A ne všichni grafici tak mají, mi přijde. A to by tak mělo být. To je... Kde se to vzalo u tebe? Protože ty děláš tohle dlouho, je to nějaké jako kumšt, řemeslo, něco, co si fakt myslíš, že je základ? Tak já jsem začínal jako DTPák. V 90. letech. A vlastně od úpravy fotek jsem dělal třeba 2 roky na velkém skeneru. Takže vlastně těch prací dělal jsem si sám nátisky, dělal jsem na osvice, takže vlastně ten proces znám celý vlastně, jak funguje. A když přijde něco nového, tak mi to jako nepřekvapí, takže foto sleduju ty trendy. Ale to je jedna věc, ale si myslím, že součást toho grafického designu je zajímavá o produkci. Jo. To je, já myslím, že to je neoddělitelný, jo, že pokud chce člověk dělat něco kvalitního. Jo. Samozřejmě, když asi se dělá... Když je to 20. číslo jedných novin, tak už je to daný. Myslím, že když se dělají třeba ATLka, nebo já nevím, jak se tomu říká, podlinky, nebo tak tam to asi jede na nějaký papír ve velkých formátech, tam se to asi nemusí, ale my děláme publikace, to znamená, že má to jinou gramáž na obálce, má to jinou gramáž uvnitř, jo, takže myslím si, že to je nedílná součást toho, že to není jako unikát. Jakube, ještě mi řekni tištěný a online design. Umíš to všechno? Máš něco radši, něco méně radši? Myslíš si, že to jsou 2 různé disciplíny a měli by to dělat 2 různí grafici? Myslím, že jo. Myslím, že myslím, že tam je hlavně důležitý to, že tam je vlastně jiný myšlení. Já online design neumím. Občas jsme dělali nějaké návrhy, ale vlastně já můžu dodat tu estetickou stránku, ale ten uživatelský komfort musí dodat někdo jiný. A vlastně vždycky, když jsme to dělali, tak jsme to dělali takovým jako nešťastným způsobem, že vlastně se to pak jako lepilo. Myslím, že ten, kdo to navrhuje, už musí předem myslet na ten uživatelský komfort a na tu ergonomii. Jinak to prostě nemá cenu dělat. Jo? Takže nerad se do toho pouštím, dokonce jsem se s tím jako kdysi dávno jsem dělal pár stránek v nějakých šablonách ve WordPressu, takže myslím, že to ani není úplně věc technologie, kterou bych se měl naučit, ale je to věc toho, že opravdu rozumím tomu papíru a tomu myšlení vlastně toho, na tom webu nejsem v tom tak zběhlý, abych si mohl dovolit navrhnout stránku tak, aby fungovala. Kubo, řekneš nám závěrem ještě, co ti čeká příští rok? Budeš pracovat na nějaké zajímavé knížce, publikaci, něco, co už bychom mohli prozradit teďka? Doufám, já mám teda smlouvu a doufám, že příští rok vyjde obrovská kniha v nakladatelství Albatros a bude to monografie Vladimíra Fuky, což byl slavný český ilustrátor a bude to obrovská pichle. Takže to bude knížka. A já doufám, že ti příští rok seženu nějakou pěknou firemní kroniku nebo nějaký pěkný firemní katalog. No tak to bych byl rád. No určitě se něco takového stane. Moc krát ti děkujeme, Jakube, jestli k nám přišel. Já taky děkuju. Jakub Kaše je opravdu špičkový grafik a designér. Myslím, že každý by se ho přál ve svojí firmě mít a každý klient by si přál od něj mít svoji tištěnou publikaci. A my jsme moc rádi, že dneska za náma přišel. Děkujeme za rozhovor a já doufám, že třeba nějakou tu knížku najdu taky pod stromečkem letos. Díky. Díky za pozvání, mějte se, ahoj. Ahoj.